Dobrý den, dneska se budeme skrývat podle svých barev. Pokud se vám video bude líbit, určitě zanechte palec nahoru. No a pro víc takovýchhle videí, tak tady dejte like, odběr a zvoneček. Takže já jsem se sem napojil a můžeme se tady jedině koukat. Hele, Backrooms. Kámo, on nevidí tu borku. Tady je Lily. Tady je Čárek. On je událený, já vidím. A tady je Seeker, Naira, kam to vypadá dobře. Jestli chcete taky takhle vypadat dobře, tak určitě tady nechte ten zvoneček, like. Určitě se na mě můžete dívat. Vydal jsem nová videa, bude vydávat. A hele, kachnička. Co dělá kachnička? Doufám, že tady nic nebude za Robuxy. Jak si chceš být Seeker, klikni. Hele, jak se tam dostali? Ale to nejsou hráči, no to je jedno. Víte co, já půjdu za nima. Nebo za tuhle bránu, potřebujeme za tu bránu. Aha, tam je bariéra, tam nejde. Hele kámo, já tady budu flexit, ne ostatní. Tady máte tutoriál, jak se dostat na bránu. Tak a jste tady třeba. Nebo skočíte sem a jste tím líp. Na střeše baráku. Tady jste na plotě. Tady takhle skočíte sem. Ale jinak já to hraju poprvé a fakt já nekecám, já to hraju poprvé a našel jsem tady takovýhle hacky. Kámo, ale vidíte, jsem pánem světa, jsem Ježíš. Já se pojď podívat ještě víc nahoru, ne, to nejde. Tak jsem na tuhle střížku, no nejde to, ale možná bych tam skočil, ale wow, skočil jsem. Kam to je Roblox postava, takže necítíš žádnou bolest. Crossroad, dáme Crossroad, nebo Office, Workplace. Workplace, dáme Workplace, to vypadá dobře. Já bych dal ten Workplace, protože práci se musí najít hodně z nás. Už mám práci, být youtuber a dělat pro vás takový videa. A jsem Hyder. Být Seeker mám 3%, kámo. Morph. Je takhle to funguje, aha. Kámo, už to chápu. A já budu tady, kámo, tak si mě nikdo nemůže všimnout, ne? Se podíváme. Podíváme se. Kámo, nikdo si mě nevšimne. Já budu chodit. Schválně, já budu takhle chodit tady po tom okraji. Nebo kámo. Kámo, tak teďka mám nejlepší schovku. No neříkejte, že nejsem vidět. Ne, Shrink nechce. Shrink. Kámo, tamhle je Seeker. Tamhle je Seeker. Můžeme morfnout za tohle? Kámo, tak nejsem vůbec vidět. A teďka si dáme spectate a... Ale ne, ona je tady. Kámo, já jsem tamhle. Bude mi sledovat. Schválně jsem udělal 781 Lily. Lily, jsem tady. Sakra. Ona si mě, kámo, fakt nevšimla, tak je blbá. Počkat, ten Seeker je vedle mě. Ne, není. Jenom blázím. Dám exit. A myslím si, že to je dobrý. Kámo, ne, teď jsem viděl. Super. Teď nejdu vidět. Tak, budu si takhle koukat do rohu, jak za trest. Natyša. Kámo, Natyša má dobrou schovku. Ale kámo, neříkejte, že nejsem vidět. Já bych normálně sebe neviděl. Já jsem tady. Tady je ten Seeker. Morph. Exit. Kámo, ne, já jsem bílej. Super. Už na nic nebudu klikat. To je Ariana, ta má úplně stejnou schovku jako já. A kámo, mě nikdo nenašel. 6 Hydrů, on je snad blbá nebo co? Kámo, halo, já jsem tady. Víte co, až bude 10 sekund, tak se odhalím.
Tak se odhalím. Na bílou. Až bude 10 sekund, tak tady dám morf. Ariana Games. Našla Arianu. Já to musím udělat. Pro vás to udělám. Tak a teďka jsem bílej. Budu tady. A teďka můžu vyběhnout, kámo. Kámo, oni jsou strašně blbí. Game over. Hiders win. Já jsem běžel, kámo, za tím Seekrem. Ale kámo, nechci, abych byl já teďka Seeker. Dáme Haunted Mansion. Jestli znáte Digital Circus 3, se na to koukám, tak byl Haunted Mansion, takže budu Pony, nebo spíš Jax, budu takhle v té Mansion. V Meldemanovém hororovém světě. A tohle je takováhle mapa. Hele, dáme tuhle hru a podle mě bychom mohli vypnout video, co vy na to říkat. Hele, kámo, já se schovám sem. Protože tady je dobrý roh. A budeme spektatovat zase lidi. Naše nejlepší práce. Kámo. Já jsem tady. Takhle skáče na trampolíně. Byste neměli dělat ženský, když vás uvidí. Ariana pořád neví. Nastyša má úplně stejnou dobrou taktiku. A hele, tady máme Hydra. Tady je ne, tam máme Seekera, teda, tohle je Hydra. Nechci vidět sebe. Tady je zlato nějaké. Já jsem tady a pořád nikdo nenašel. Můžeme spektatovat i takhle, takže pozorujte tady tu červenou tečku, to je Seeker. Kámo, já dal, že budou odhaleni. Já to dám znovu, aby viděla i tu typku. Já to vyhraju jako jedinej. Já to pořád